Dobrý den, já jsem Adriana Fetrová, studentka gymnázia Jana Palacha v Mělníku a dnes bych vám ráda představila svůj výzkum na téma příprava přírodního biodegradovatelného termoplastu. Fakt o neekologičnosti plastů je dnes již obecně známý. Avšak v čem tato neekologičnost spočívá? Za prvé, je to pro jejich původ v ropě, tedy neobnovitelném zdroji, který škodí životnímu prostředí. Za druhé, je to z důvodu jejich špatné rozložitelnosti. Ta se totiž řeší spalováním plastů, což způsobuje zvyšování emisí oxidu uhličitého a také uvolňuje do ovzduší škodlivé látky. A nebo se to řeší skládkováním plastů, tím se ale do životního prostředí dostávají malé nerozložitelné částečky plastů, tedy mikroplasty. A tyto mikroplasty dále škodí životnímu prostředí, do kterého se takto dostávají. I přes tuto situaci jsou plasty dnes jedním z nejvyužívanějších materiálů vůbec, ne-li nejvyužívanějším. Je to z důvodu jejich dobré zpracovatelnosti, nízké ceny a dobrých mechanických vlastností. A právě z tohoto důvodu jsem se rozhodla pokusit se o řešení této vzniklé situace a věnovat tak svoji odbornou práci právě tomuto tématu. Cílem mé práce proto bylo příprava ekologické alternativy k těmto konvenčním plastům. Připravená alternativa by měla být ideálně z přírodních zdrojů, biodegradovatelná, měla by mít konkurenceschopné vlastnosti a měla by mít dobrou cenu. Tuto alternativu jsem míchala v základu z termoplastického škrobu, který má přírodní původ, je biodegradovatelný, je dobře dostupný a však má špatné mechanické vlastnosti. To bych chtěla zlepšit příměsí polybutylensukcinátu, který má velmi dobré mechanické vlastnosti, je možné ho získávat z přírody, je dobře zpracovatelný, avšak má vysokou cenu. To bych ale chtěla zmírnit právě termoplastickým škrobem, který se vyznačuje velmi nízkou cenou. Vpravo v tabulce je možno vidět poměry vstupních látek v jednotlivých směsích, které jsem připravovala. Vzorky pro testování dalších vlastností jsem připravovala nejdříve pomocí termoplastifikace škrobu. Dále k termoplastifikovanému škrobu jsem v daném množství přidávala polybutylensukcinát, a to v hnětiči během hnětění. A dále jsem připravené směsi lisovala v dolnotlakém hydraulickém lisu a následně řezala na kotoučové pile. A dále bych vám ráda představila jednotlivé vlastnosti materiálu, jež jsem měřila. První takovou vlastností bude objemový index toku taveniny. Ten je zásadní pro zjištění vlastností pro zpracování materiálu v průmyslu. Výrazně nejnižší objemový index byl naměřen u čistých směsí, tedy u čistého termoplastického škrobu a polybutylensukcinátu a nejvyšší u směsi 1:1. Dále jsem měřila tahovou zkoušku, konkrétně maximální tahové napětí, kde se zvyšujícím se množstvím polybutylensukcinátu ve směsi se zvyšovala i hodnota maximálního tahového napětí. Dále jsem měřila rázovou houževnatost, a to konkrétně metodou Charpy. V případě směsí čistého termoplastického škrobu a směsi 9:1 nebylo možno rázovou houževnatost změřit, protože tělíska z nich byly příliš pružná, než aby bylo možné je přerazit. Dále jsem měřila ohybové zkoušky, konkrétně maximální ohybové napětí metodou tříbodového ohybu, kde opět můžeme vidět, že tělíska termoplastického škrobu
se nepodařilo změřit, protože byla příliš pružná. A z ohybových zkoušek jsem dále měřila průhyb, opět 3bodovým ohybem. Zde opět nebylo možno měřit tělíska termoplastického škrobu. Dále jsem měřila tvrdost, a to měřením Shore-D. A první nemechanickou vlastností, kterou jsem měřila, byla nasákavost. Nasákavost byla měřena postupně v časových úsecích 15 minut, 30 minut, 2 hodiny a 24 hodin. Dále už jsem měřila biodegradaci. Biodegradace bylo měření velmi zásadní pro tuto práci vzhledem k důrazu, který práce klade na ekologičnost připraveného materiálu. Biodegradaci jsem měřila opět ve 4 časových úsecích a tentokrát to bylo po 1 týdnu, 2 týdnech, 3 a 4 týdnech. A na závěr bych ráda shrnula celkové výsledky měření. Co se týče mechanických vlastností, výrazně lepších bylo dosaženo s vyšším obsahem polybutylensuccinátu ve směsi. Stejně tomu bylo i co se týče měření nasákavosti, kdy opět lepších výsledků bylo dosaženo u směsí s vyšším obsahem polybutylensuccinátu, což znamená pro ně nižší nasákavost. Ohledně biodegradace tomu bylo přesně naopak, tedy lepší biodegradace byla naměřena u směsí s nižším obsahem polybutylensuccinátu, avšak bylo prokázáno, že biodegradovatelné byly připravené směsi všechny. V průmyslu by se připravený materiál jednoznačně využít dal, záleželo by však na požadovaných vlastnostech a na základě toho by se vybrala konkrétní užitá směs. Lepší vlastnosti mají směsi s vyšším obsahem polybutylensuccinátu, tyto směsi však trpí o něco vyšší cenou. Záleželo by tedy na konkrétním určení materiálu. Obecně by se dalo říci, že cíle práce byly naplněny, jelikož ekologická alternativa vyrobená byla a do budoucna bych se výzkumu bych se ráda věnovala dál a ráda bych do něj přidala další měřené vlastnosti, aby byl pohled na připravený materiál co nejširší. Dále bych také ráda rozšířila měření biodegradace o další časové úseky a také o test kvality kompostu, v němž se připravený materiál rozkládal. Na závěr bych ráda řekla, že doufám, že tato práce by mohla být jedním z řešení vzniklé ekologické hrozby ze strany konvenčních plastů, anebo by aspoň mohla sloužit alespoň k rozšíření povědomí o celé této problematice a uvést ji na pravou míru. Děkuji za vaši pozornost.